Takže pojďme si rozbalit iPhone 13 Pro a iPhone 13, který mám v červený, iPhone 13 Pro ve stříbrný variantě. Mám tady ještě samozřejmě iPhone 12, takže si porovnáme, jaký je rozdíl v kamerových nebo ve fotoaparátech. Ne úplně jako, že bychom testovali přímo kvalitu fotek, ale podíváme se, jak jsou velký čočky. Takže pojďme rozbalovat. Tak na co půjdeme první? iPhone 13, červený iPhone 13. A tady možná zaostřím. Zase u tohle balení, jak jsem říkal, je zajímavý, že oproti minulýmu roku, tady nemáme žádnou folii, je to pouze papír, takže Apple se snaží být vlastně karbonově neutrální firma, nebo uhlíkově neutrální firma. Ještě tady koukám, musíme odlepit dolní část a teďkon by jsme to měli mít. Pecka. Tohle vypadá teda krásně. iPhone 13 v červený variantě, Product Red. Je to? Není to taková vibrant červená, taková ta sítě červená, je to spíš taková višňová, bych řekl. No, už tam jsou vidět otisky. Vždycky prvních 5 sekund rozbalování si můžete užít toho, že tam nejsou žádný otisky, žádný prach, ale už to tam máme. Pojďme rozbalit přední stranu. Oh, satisfying. Už tady vidím noč. Je to trošičku vidět, že se zmenšil, ale to zjistíme až po zapnutí. Každopádně chci se podívat na ty čočky. Tak to je výrazně větší než u iPhone 12. No, je hrozně zapatlaný, toho si nevšímejte, ale vidíte ten rozdíl ve fotoaparátech. To je docela velký rozdíl. Letos iPhone 13 má hlavní snímač vylepšený. Je tam lepší nebo spíš větší senzor, který dokáže pojmout, myslím, že o 50% víc světla, takže zase lepší noční snímky, ale je tam stejná clona. Takže asi když se rozmazání obrazu za váma bude stejný, ale mělo by to být prosvětlenější. Možná se ještě podíváme, co dále najdeme v balení. Samozřejmě USB-C kabel na Lightning. Nabíječku tady nehledejte, tu už tady neuvidíme hodně dlouho, mimochodem, nebo tu už tady neuvidíme nikdy, protože plánuje se takový návrh od Evropské komise, k tomu se dostaneme. A ještě tady máme samolepky. Máme tady samolepku nějakou. Jedna samolepka. Aspoň jedna samolepka. Samozřejmě nějaký manuály a je tady spona pro vysunutí SIM karty. Takže to je všechno, co máme v iPhone 13 klasickým. V iPhone 13 Pro bude ta výbava velmi podobná. Jsou to malinký balení, v kterých už toho moc nenajdete, ale tak, co se dá dělat? Hele, mně se líbí vždycky u téhle obyčejné varianty, že rámečky máme z hliníku a jsou to matné rámečky, takže žádný otisky prstů. Samozřejmě záda už máme lesklý, ale iPhone 13 Pro bude mít ty rámečky hodně lesklý, takže tam to pak zanechává ty otisky a z tohohle důvodu se mi vždycky víc líbila ta základní varianta. Jinak tlačítka, jak vidíte, stále úplně stejný, odemykací tlačítko, tlačítko pro režim nerušit, ovládání hlasitosti, dole samozřejmě Lightning port, co jinýho. Stále tady je MagSafe, možná vám ukážu důkaz. Mám tady totiž příslušenství o značky Moment, který jsem testoval. Můžete se podívat na kanále Geekboy Extra na recenzi. A vidíte, že MagSafe tady máme. Není tady žádný vylepšení, stále to nabíjí 15 W, stále tam jsou podle mě úplně stejně silný magnety a není tam žádný vylepšení. Pokud Apple bude chtít přejít z Lightningu čistě na bezkonektorový zařízení, tak asi nějaký výhody tam budou muset přijít, třeba přenášení dat a podobně, ale aktuálně ten MagSafe, dá se říct od minulého roku, pořád stejný. Hele, Martin píše, že ty tlačítka jsou posunutý dolů. Tak to mě zajímá, jestli ta tlačítka jsou posunutý dolů. Máš pravdu, Martine, máš pravdu. Když si tady takhle srovnáme, já to možná přiblížím. Když si to takhle srovnáme, ono to bude asi poměrně tmavý, ale iPhone 13 má ty tlačítka pro ovládání, jo, teď to vidíte krásně. iPhone 13 má ty tlačítka pro ovládání hlasitosti posazený trošku níž, ale pořád to je na dobrý pozici. Aktivování iPhoneu bude několik minut trvat, takže zatím rozbalíme iPhone 13 Pro. Takže stejný balení a oddálím kameru. Tipnu songy. Tak to je extrém. Ty fotomoduly. Tak to je mazec. To jsem ještě neviděl. Mám tady telefon jako Galaxy S21 Ultra, mám tady Xiaomi Mi 11 Ultra. Možná pro ní za chvilku dojdu, ale tohle je fakt hodně masivní. No, zase si užijte chvilku toho, že telefon naprosto čistý, bez otisků, ale za chvilku už tady budou ze strany vidět. Ta stříbrná jako vypadá pěkně.
nebo respektive ty rámečky vypadají pěkně do doby, než tam budou moje otisky. Vypadá to pěkně prémiově. Tak. Já se zapnu muziku. Jak si můžete všimnout, ty fotoaparáty jsou větší u iPhone 13 Pro než u iPhone 13. A to je docela podstatně. On to možná i trošku opticky klame, protože okolo toho ještě... No neklame to opticky. Ten kroužek okolo je tam u obou telefonů stejný, tak opravdu by měly být větší fotoaparáty. Ale možná iPhone, nebo spíš Apple si z nás dělat jenom srandu, fotoaparáty tam jsou podobný, akorát udělali větší fotomoduly, aby člověk, nebo aby pro člověka bylo, nebo se cítil líp, že má lepší fotoaparáty. Dneska to vypadá na jablečný stream. Přesně, ale mám tady ještě potom připravený pro vás další novinky. Já telefon zapnu. V balení iPhone 13 Pro zase stejný příslušenství. Kabel na Lightning, to už ani nebudu zmiňovat. My se spíš podíváme na telefony a vyzkoušíme nějaký funkce. Jako naopak iPhone 13 Pro má zase příjemně matný záda. Tady jsou lesklý, takže fakt si to střídají. Jeden má matný záda a lesklý rámečky, druhý má lesklý záda a matný rámečky. Těžko si vybrat, těžko si vybrat. Hele, Matěj má zajímavý poznatek, jestli je poznat, že jsou iPhony těžší. Já jsem koukal, že iPhone 13 Pro Max je o nějakých 30 gramů těžší než předchozí generace. Když tady porovnám iPhone 12 a iPhone 13, cítí to trošičku a fakt malinko. Možná, že to je i placebo. Placebo jsem chtěl říct. Takže možná trošičku to cítit je, ale naprosto minimální. Kdyby to ale asi bylo fakt cítit, tak bude iPhone 13 Pro Max. Jestli 30 gramů tam je fakt rozdíl, tak to už pocítíte. Já možná ještě srovnám ty noče. Jak si můžete všimnout, jako ono se to nezdá, ale ten rozdíl, myslím, že je 20% a je to docela citelný. Schválně si se tam vejde více ikonek, protože tady máte samozřejmě ikonky, já stáhnu trochu jas, ikonky pro baterii, Wi-Fi, data, tak schválně si se tam vejde i něco víc. To pak vyzkouším a řeknu, když tak v recenzi. Já bych chtěl iPhone 12, iPhone 13 nastavit nějak svižně. Přesně takhle. Tohle je velká výhoda, když přecházíte z jednoho iPhoneu na druhý, jenom oskenujete, ale na Androidu to dneska funguje podobně. Nebo respektive neskenujete nic, ale pouze řeknete Google Assistantovi nastavit zařízení a potom párujete. iPhone 13 Pro, již nastavený, já ho zaostřím. A jdu si vyzkoušet první zkušenost se 120 Hz displejem. Nevím, jestli je to potřeba zapnout, ale cítím, že ne. 120 Hz, hnedka cítím, že to funguje líp, protože když tady vezmu iPhone 12, jo, to je hodně cítit, hodně tam je cítit ten rozdíl. Vy to možná na kameře neuvidíte, protože samozřejmě kamera má 30 fps, ale ty bláho, to sviští, já bych spíš zkusil tam dát pár aplikací a zkusit takový multitasking. Zkusíme tam dát třeba stránku geeboy.cz. No sviští to fakt dobře. Je cítit, že tohle je velký krok upředu. A teďkon zkusím takhle projíždět. No to je pecka. Protože iPhone má vždycky velkou výhodu v té optimalizaci. Samozřejmě 120 Hz je na Androidu už dlouho, ale jako občas se animace zaseknou, občas nepůsobí tak plynule a já doteď jsem říkal v recenzích, že mi třeba 60 Hz na iPhoneu ani nějak nevadilo. Takže to, že tady máme 120 Hz, tak je takový velký pokrok a nevím, jestli to poznáte. Opravdu já teďkon často střídám Android a iPhone a je cítit, že jako na Androidu se ještě ty animace musí trošku odladit. Není to tak svižný. Marfan píše, kolik žere ten 120 Hz displej. Viděl jsi už nějaká videa? No hele, právě záleží na tom, co budeš používat. Jestli často koukáš na YouTube videa, ty jedou na 30 fps, takže 30 Hz, a tam budeš docela dost šetřit baterku, protože u předchozího telefonu tuším, že vůbec nešlo přizpůsobit obnovací frekvenci, čímž by se samozřejmě šetřila baterka. Takže bude záležet na tom, co používáš, jestli brouzdáš v internetu, jestli hraješ hry a tak. Přesně jak píše Kuba, hlavně je těch 120 Hz adaptivní, takže se to přizpůsobuje. Hele, co jsem rozhodně chtěl vyzkoušet na iPhonech, držte, odemknu, tak je fotoaparát, protože máme tam nově makrofotografii. Já jsem si přinesl mrtvej lísteček z mýho fíkovníku a vyzkoušíme makrofotku. Mělo by stačit pouze zapnout fotoaparát, mimochodem ještě si pak vyzkoušíme fotografický styly, dáme nastavit později a teď, když dám ultraširokáč a přiblížím, tak by se
Fotoaparát měl sám přepnout do makrorežimu. Ale nevím, jak to trignout. Já bych chtěl vyzkoušet vyfotit list, podobně jako měli na konferenci. Byly tam vidět ty vlásečnice toho listu. Já jsem už koukal na nějaký recenze a je prý poměrně složitý to aktivovat. Máte nějaký tip, jak na to jít? Hele, Eltron píše, musíš ultrawidem. Zkoušeli jsme všechno, Eltrone. Zkoušeli jsme všechno. Dám tomu teda poslední zkoušku. Teďkon se to přeplo. A teď se to přepnulo znova. Takže už teda chápeme, jak fungují makrofotky na iPhoneu 13. 13 Pro. Já jsem byl trošku zděšený, že to bylo hodně rozmazaný, ale ono se to vždycky po chvilce doostří. Už to vypadá samozřejmě o něco líp. Takže not bad, not bad. Chtěl jsem taky možná s váma vyzkoušet, jestli budou pasovat pouzdra z iPhone 12 na iPhone 13, protože rozměry, jak vidíte, jsou skoro totožný, ale iPhone 13 je letos o něco tlustší kvůli větší baterce. Není to skoro poznat, jako takhle vizuálně bych to snad ani nepoznal, ale pár milimetrů tam rozdíl je. Tak vyzkoušíme, mám tady pouzdro, který jsem dostal na zakázku od Vítka. Když tak Vítka zdravím. A sedí? No, nesedí to. Jak si můžete všimnout, nejde to přes okraje, takže lehce by to pak vypadávalo, nebo spadávalo. Takže pouzdra z iPhone 12 bohužel na iPhone 13 nedáte. A jak vidíte, i zadní fotoaparáty moc nesedí. Co jsem chtěl vyzkoušet, tak je filmařský režim. Filmařský režim vám nově umožní upravovat v postprodukci hloubku ostrosti, což se mi hodně líbí. Koukám, že v češtině se to jmenuje filmový obraz, takže v angličtině je to jinak cinematic mode, tuším, ale nechci kecat. Nazdar, tady Geekboy, právě streamujeme iPhone 13 Pro a dáváme unboxing. Tak, natočil jsem nějaký záběry, stiším to, dáme upravit. Filmový obraz, tak to je mazec. Koukejte, já jsem natáčel video a já můžu kompletně v postprodukci přeostřit z mýho obličeje klidně dozadu. On si totiž iPhone natáčí celou dobu hloubku ostrosti tohohle záběru, tohohle videa, což je něco neskutečného, že v reálném čase tohle dokáže natáčet, nebo spíš zaznamenávat. A potom v postprodukci tu hloubku ostrosti můžete upravit. Asi to nebude úplně ideální, protože jako fyziku neoklamete, pokud jste měli defaultně zaostřeno na obličeji, tak asi nepůjde úplně 100% zaostřit zase třeba na zadní stěnu. Ale tohle vypadá sakra dobře. Nechám si nějaký další zkušenosti potom ještě do samostatní recenze. Fotografický styl se dají buď aktivovat, no tady přes nastavení, nebo tady vpravo nahoře. A to je něco, čím si můžete upravit fotku každý, nebo styl vaší fotografie. Vždycky, když se vyfotí, není to žádná postprodukce, ale iPhone, když dělá fotku, tak samozřejmě zkoumá různý objekty, které jsou ve fotkách, jestli tam je obličej, tak ho trošku přisvítí. A celkově to pak pracuje s těma dle fotografickýma stylama, jestli tam budete mít živější barvy, jestli tam budete mít lepší kontrast a podobně. Takže vyzkouším potom do recenze otestovat úplně všechny, jaký je mezi nimi rozdíl a který bych třeba doporučil, protože často, co dělám, vyfotím fotku a ve fotkách Google ji vždycky upravuju, trošku tomu přidám barvy, trošku kontrast, ať to vypadá trošku líp, protože barvy, nebo spíš fotky z iPhoneu, jsou takový plochý. Chce to vždycky trošičku upravit, ať je to živější a těmahle fotografickýma stylama si to můžete hezky upravit. Co jsem chtěl ještě zmínit? OK. Že tady máme slabší čip, u iPhone 13 jsme zmínili. Cinematic Mode jsme si vyzkoušeli a možná ještě tam stojí za zmínku, že Cinematic Mode funguje pouze při 30 fps. Samozřejmě víte, že nejvíc taková cinematická frekvence je 24 frameů za sekundu, což je ideální a působí to nejvíc přirozeně. Tady máme pouze 30 fps, kouknu se, jestli to nejde. No nepůjde to, on to bude v nastavení, ale co jsem koukal na recenze, tak to zvládá pouze 30 fps. Takže pro někoho možná důležitý, ale pro ostatní asi zas tak důležitý ne. Fotografický styl jsme si ukázali, makrofotku jsme zkusili, MagSafe jsme si ukázali, kryty jsme vyzkoušeli a noč jsme si taky ukázali, takže tohle je iPhone 13 Pro a iPhone 13 klasická. Já budu testovat primárně iPhone 13 Pro, protože tohle je jenom takový menší upgrade. Ale taky na to přinesu, nebo doufám, že přinesu nějaký video. A schválně klidně potom napište, co by vás zajímalo v samostatné recenzi. Jestli výdrž na baterku, jestli fotoaparáty. Já asi hlavně vyzkouším těch
Neskoušel si gaming na 120 Hz. Hele, teď tady stahovat hru nebudu, ale vyzkouším si. Já jsem hlavně chtěl, aby jsme vyzkoušeli fotoaparáty a ty si pak nechám i do samostatné recenze.